klidně k sobě, běžte klidně blíž. Klidně blíž, klouže to. Zkoušíme netočený přihrávky, jsi daleko. Běžte blíž. Ta trojka poslední, jdete blíž. Pak blíž. Jo? Jdeme, pojďme. Kdybychom si měli nahrávat na metr, nechceme to to byla dobrá. Hloubku dělejte, jo? Dělejte hloubku. Šimonek, já vím, ale půzavej balony si normálně. Hloubku, jo, Lukáši, zůstaň vzadu, hloubka. Pojď. Míšu, nemají tam někdo normální zásobník. Nebyl tam jiný? Charlie, is there inside more toilets than just one which is fully permitted? Is there more? You can go to our toilet, you go to the left second room, which is clean. Yeah. Because the one you use is the football and they don't care. If Roberte, je tam pryč vlevo, když vlezeš tak vlevo, jo? Ale ta není poblitá, je čistá. Robo, je čistá, takže můžeš... Jdeme, pojď! Jdem! Šimo, opatrně. Oni to nějak olejujou to hřiště, já bych takovou máčník. Mokrej. No, oni neolejovali. Dobrý, jdeme, pojď. Hej, prosím, stop! Všichni pauza.